Přeju vám krásný středeční večer, milí tradeři a traderky, já vás zdravím takhle netradičně ve středu, protože dneska tady na vás něco mám. Respektive, vy jste na mě měli celkem otázky, takže jsem se rozhodla, že natočím veřejné video, kde vysvětlím více věcí, ale začnu hlavně tím, že nejvíce samozřejmě otázek je teďka ohledně Spaceu. Jak to vypadá, co si pod tím představit, jak to funguje a tak, a já to naprosto chápu. Já jsem taky takový ten zvídavý člověk, že než se do něčeho pustím, tak samozřejmě chci mít co nejvíce informací, takže naprosto v pohodě a jsem ráda, že se nebojíte zeptat, protože kdo se nezeptá, nic neví. Takže první věc, kterou se tady ukážeme, bude Space, nějakým způsobem popis, protože jak jsem říkala, otevírám ho po delší pauze, takže aby jsme věděli, co si pod tím představit, pokud třeba ještě přemýšlíte, jestli se přidat nebo nepřidat, tak samozřejmě může to být informace pro vás, ta kterou právě čekáte. Potom se i podíváme jako celkově na ten projekt, co já jako vedu, jakým způsobem je poskládaný, protože on samozřejmě začal tenhle ten rok, po nějaký ty pauze jako celkově by se dalo říct a tentokrát jsem ho vzala tak jakože celkem komplexně, samozřejmě stále to optimalizuju, zlepšuju na základě i jako feedbacku a podobných věcí a stále se budu jako dít jako hezký věci, si myslím, protože mě to strašně baví a baví mě to, že to vám pomáhá, takže jako proč ne, že jo? Takže, ale půjdeme na to, co si představit pod tím Spacem, protože Space je takový prostor, můžu nasdílet, který bude fungovat v rámci OneDriveu. Takže sdílená složka na OneDrive, přijde vám odkaz po zakoupení samozřejmě, vám v neděli 4.9., respektive 3.9., protože 4. je pondělí a začínáme, jak děti, tak i my tady ve Spaceu, tak vám přijde odkaz do e-mailu, přijdou vám i instrukce, které teďka v tuhletu chvíli ladím, ale funguje to teda v rámci OneDrive, aby jsme si dokázali představit. Proč tahle ta aplikace? Protože já s ní mám strašně dobré zkušenosti a to i z toho důvodu, že to není nějaká jako ucinkaná, distraktující a rušivá aplikace, protože já, co jsem si jako v tradingu zjistila, tak fakt jako mám ráda klid a výborně to funguje i jako pro studenty, tradery, traderky, takže proto tahle ta aplikace. Jo, je to takový simple, ale je to super, takže jdete to otevřít v telefonu, jde to otevřít kdekoliv, je to prostě pecka. A jak to funguje, nebo co si pod tím představit, je to takový prostor. Skutečně pro takový ty tradery, nebo traderky, kteří se chtějí tradingu věnovat každý den, od pondělí do pátku, ve 4týdenních cyklech, jak já píšu i na internetu, tam je spoustu informací. V popisku videa najdete link, takže se podívejte. Ale co se týká tady toho, tak je to o tom, že vlastně každý den, tím, že máme každý trošičku jiný, třeba nějaký denní plán, denní jako time management, to znamená, někdo třeba chodí na denní, někdo chodí jako na noční, někdo už je třeba full time, nebo někdo se tomu věnuje v nějaký čas prostě o přestávkách ve škole, jo, taková ta skladba je různá, tak je to o tom, aby jsme dokázali si najít ten čas každý den, aby nás to motivovalo k těm grafům skutečně přijít a podívat se i do složky a jde o to, že vy sdílíte svoje obchody, buď samotný obchody, co otevíráte, nebo i příležitosti, kterým asi nejste jistý, ale vidíte ji tam a třeba i zpětně můžete nasdílet něco, co jste třeba neviděli a můžete se jakoby o to podělit a samozřejmě jde i o to, že budete dostávat zpětnou vazbu. Zároveň je tam super to, že hnedka ten den vidíte zpětně, jestli jste něco přehlídli, protože samozřejmě je to o nás, aby jsme pracovali jako tým, jako skupina lidí a sdíleli to, co v těch grafech vidíme se stejnou strategií, což je důležitý říct, je to strategie Simple Price Action, takže to, že máme stejnou strategii, je vlastně skvělý, takže je to o tomhletom. Zároveň teda jsem řekla, že se bude dostávat jako zpětná vazba, která bude probíhat o víkendu ve videokomentáři, kterou budu nahrávat já a budu komentovat úplně všechny obchody, které byly sdíleny, anebo situace. Jo, může to být jak reálná situace, kterou jste skutečně obchodovali, anebo to může být jenom v TradingView zakreslená myšlenka s analýzou, s otázkou, textovou otázkou, jo, tady nebudou žádný jako komunikační kanály ve smyslu, pojďme si o tom pokecat jako hlasově, ale prostě napíše se, udělá se textový dokument, jakože třeba Siri píše prostě třeba Polímu. Jo, hele Polí, co tam vidíš, nebo tady to, co si o tom myslíš, anebo Siri to all, jakože píšu všem a do toho vlákna může jít ten člověk a nemusí, může se zapojit do té komunikace, protože my tradeři jsme introverti, co si budeme a někdo to fakt jako nemá rád, takový to vypisování, takový ty rušivý elementy a v tom OneDriveu se to krásně schová do tohoto textového souboru, do kterého nikdo nemusí jít, jo, nemusí se vůbec na ně ani koukat a může si jet jenom ty grafy, protože jinak tady budou nasdílený v podstatě obchody ve formátu obrázku.
Takže kde teďka jsem? Něco tady mám takhle zapnutýho a nevím, co to je, ale já chci... Co chci? Šipečku? Ne, nechci šipečku, já chci klikat. Jak já to vypnu? Asi takhle, jo. Takže otevřu si složku a v té složce jednoduše vidím spoustu obchodů, jo, že bylo nazděno 7.9., obchod, jo, je tam napsané, jako jaký byl stop loss, jaký tam byl take profit a jak to vyšlo a kdo to zadal, jo, jaký měnový pár a takhle pracujeme. Jednoduše, shozený obrázek, kde mě přesně, jak jsem říkal, ATM to all, loop, psala tu ATM a takhle tam vlastně probíhá ta práce na každodenní bázi. Ještě co tam bude navíc bude, že já každý večer, protože samozřejmě jsou dny, kdy člověk třeba vůbec nemá čas, aby se ke grafům dostal, ale přesto třeba přijde večer z práce a chce se na to podívat a ví, že by to pro něj bylo náročné nebo už je vyždímaný, tak já každý večer si ještě k těm grafům sednu a skutečně projdu všechny měnové páry, to znamená všech 28 měnových párů a podívám se, jestli tam byly reálně nějaké příležitosti a nazdílím takhle tady složku, něco jako bylo v tom původním vybrání a dám tam příležitosti dne, který tam budou i do následujícího dne nejspíše. Jo, to ještě nemám úplně jako vyspecifikovaný a hlavně se to bude ohýbat i vámi. Když někdo napíše, hele, chtěla bych to takhle nebo takhle, co je pro tebe v pohodě, budu třeba i dotazníky, aby to vyhovovalo prostě nějakým způsobem většině. Samozřejmě asi všem se to nikdy jako nějakým způsobem nezavděčí, ale skutečně má to být prostředí, kde se bude převážně hlavně pracovat a budou se sdílet obchody. Zároveň tam i já budu sdílet ty obchody samozřejmě své, co já budu dělat a ještě tam bude to, že tam budou ty komentáře o víkendu a hraju si i s myšlenkou, že bych tady sdílela třeba i rok staré příležitosti z toho stejného období. Jo, že bych tam fakt jako dávala ještě třeba navíc jako galerii obchodů těch situací v moment vstupu, protože jak vidíte, tak já mám jako těch dat jako spoustu a tím, že to je anonymní, tak je to použitelné, že vlastně nikoho se nedotknu samozřejmě, nechci někoho tady jakoby, víte jak, prostě beru v potaz to, že jako nějaký GDPR a podobné věci, takže to se nikdo nemusí bát. Každý bude mít svoji přezdívku, nebo je to jako svýma jménama, takže úplně v pohodě taky jako prostředí pro Hero. Takže takhle jako v podstatě space. Takže pracujeme každý den, to znamená od pondělí do pátku. O víkendu video komentář. Každý den vaše příležitosti, moje příležitosti a pak večer ještě suma sumárum ode mě. To znamená, že projdu všechny trhy, nahraju složku příležitosti dne, takže ještě uvidíte tohleto a možná tam bude ještě ta galerie s tím, že tam budou další příležitosti, protože ono je strašně potřeba, nebo myslím, že to je ten nejlepší trénink, když těch příležitostí vidíte hodně. A na tom samozřejmě grafu jako takový člověk si musí ty situace vysedět. A myslím si, že to je super věc, když budete mít možnost těch příležitostí vidět spoustu, jakože v krátkém horizontu uvidíte různé příležitosti, jako protože ta situace nebo ta strategie je stejná, takže furt jde o tu stejnou myšlenku. Nějaká trendlinka, šablona, dvojitý vrchol, třeba nějaký RHRka a tady ty věci, které samozřejmě my řešíme v kurzu, takže takhle to bude. Doufám, že jsem odpověděla na všechny otázky s tím, že tohleto je v podstatě celý space. Ještě si hraju s myšlenkou, že by jednou měsíčně byl jako Zoom, týmový Zoom, ale samozřejmě to potom záleží, to se domluvíme v rámci toho spaceu, což je ještě otázka, ale aby jsme věděli. Takže takhle ten space jako takovej. A já jsem říkala, že my obchodujeme, vlastně tady vidíme otevřenou pozici třeba na NZD USD, když už jsme tady. První, druhý, třetí odraz engulfing s divergencí na MACD a prostor k prvnímu swingu. Uvidíme, jak to dopadne. Pak třeba tam byla ještě příležitost na outcadu, dneska dvojitý vrchol, který přesně chytnul take profit a pak se zroutil. A třeba včera jsem dělala cut HF po trendlince. První, druhý, třetí s engulfingem, s tím, že byl prostor na rozjezd. A tady vidíme nějakou SR úroveň z vyšších timeframeů poměrně významnou, kde si vidíme, že ten trh se následně i potom pozastavoval. Takže aby samozřejmě to bylo trochu i o těch trzích, když tady jsme, že jo. Takže, ale vrátím se k myšlence, protože samozřejmě někdo třeba nezná tu moji strategii a zajímala by ho, jo, že naprosto chápu, že tak to může být, ale neví, kde začít. Mám to právě vymyšlený tak, že mám samozřejmě i svůj kurz jako takovej. Teďka jsem se někde vyskytla v půlce webu. Web taky bude tady v popisku, takže můžete si projít taky. S tím, že tady je napsané úplně všechno, jo, od nějakých těch začátků, s tím, že tady je ta strategie od A až po Z a skvělá podpora a tak, vidíte i nějaký moje výsledky, nějaký ty diplomy a miluji diplomy. Takže miluji diplomy, nějaký payouty z fundovaného účtu,
reference, můžete se podívat na názory, protože samozřejmě já můžu říct cokoliv, ale stejně nejvíce záleží potom na těch lidech jako kolem, co na to řeknou a tak. S tím, že to je takový kurz teďka, výborně, se dostáváme k tomu, jak ten kurz vypadá, tím, že zakoupíte kurz, tak dostanete přístup do členské sekce, kde máte všechny tady ty lekce. A od úplných začátku, jo, co to je Forex, co se tam obchoduje, jak se pracuje s TradingView, jaká je výhoda třeba placeného TradingView, jak je long, short, je takový to skutečně pro úplný začátečníky, ale zároveň i pro pokročilý, protože já si myslím, že i pokročilý by si měli jednou za čas opakovat ty základy. Proto to mám postavený tímhletím způsobem. Ale samozřejmě, že jo, potom tady přichází sekce Simple Price Action a tady to je úplně základ strategie, plán a záznamy, money management a risk reward ratio, trendliny a signály, top-down analýza, trendový paterny, protitrendový, psychologie, tady úplně všechno. Jo, jako je to fakt postavený tak, aby to dávalo smysl, aby vám to dalo tu podporu v tom, že pokud chcete do spaceu, tak můžete zároveň si koupit i ten kurz, jak jsem říkala, vlastně teďka v tuto chvíli výhodněji, tím, že je open space, v podstatě vždycky jenom týden před tím začínajícím obdobím, což teďka máme 2 hodiny a 5 minut, 2 dny, 5 hodin a 50 minut, tak tady je třeba ta výhoda, že ten kurz je tady za zvýhodněnou cenu, jo, že to můžete koupit v balíčku, chci do spaceu a zároveň i ten kurz, tak to máte možnost koupit zvýhodněji, bude to vždycky jenom u toho spaceu. Jinak ta cena v tuhletu chvíli je 2497 za ten kurz jako takovej, ale máte tam spoustu bonusů. A ten první bonus je e-mailový kurz. To znamená, že jednou týdně po dobu 7 týdnů vám chodí e-mail, abyste si vlastně ujasnili, proč vůbec jako obchodujete, po čem toužíte, jaký máte svůj denní plán, jestli máte už napsaný skutečně svůj obchodní plán, protože často slyším, Adria, obchoduju úplně to stejný, co ty. OK, ale máš ten jeden napsaný? No jako nemám. A pak se zeptám, jak třeba to je s těma dvojitýma dnama a no ty ještě nevidím. Jo, prostě je to fakt potřeba mít napsaný ty svoje věci a tady ten e-mailový kurz je ten, co vás provádí. Zaobírá se samozřejmě i obchodní psychologii jako takovou a je to super jako na takový ten průvodce po těch prvních 7 týdnů, protože já si přesně myslím, jako, že třeba není až takový problém s něčím začít, ale vydržet u toho. V dnešní době je strašně těžké u něčeho vydržet, protože dneska toho je prostě spoustu, co člověk může. Pak je tady samozřejmě přístup na Hero, což je vlastně taková tréninková část toho kurzu jako takovýho, protože samozřejmě my se tady v kurzu naučíme úplně všechno, ale jak člověk má vědět, že to dělá správně, jak se má jako víc vštípit ty věci. Protože jako dost často zase řeším to, že koukám na nějaký video o čemkoliv, jo, teďka neřeším o Forex, ale v čemkoliv, koukám na nějaký video a vypadá to strašně jednoduše. Ale pak přijdu k prázdnému grafu a říkám si, wow, tak teďka ale co? Teďka prostě prázdný graf a člověk neví. A to je přesně od toho. Mám tady i tu tréninkovou část. A třeba ten samotný kurz FX krok za krokem je postavený sám o sobě tak, aby byl soběstačný. Je to třeba pro takový ty lidi, co jsou takový ty spíš samotáři a chtějí se ponořit víc sami do sebe. Tak ale mají tu možnost furt dostávat i jednou týdně trénink. To znamená, že dostane trénink ve smyslu, máme nějaký, teďka jsem v rozhovorech, obchody, ne, tréninky. Takže zase pošlu v pondělí nějaký graf, trénink USD CAT. Otevři si tenhle graf a znázorni v něm všechny morning stary, SR úrovni, obchodní situace, pošli mi to a já zase o víkendu píšu nebo natáčím videokomentář se zpětnou vazbou, protože tam je možnost poslat i 2 obchody týdně na zpětnou vazbu a je tam i ten videokomentář, kde zase třeba řeším backtesting jako takový, že skutečně beru z pohledu strategie ty nejjasnější, nejčistší situace, jaký na trhu jsou nebo byly v tom daném týdnu a je tohleto vlastně takový jako komplexní k tomu kurzu jako takovému. Třetí bonus, klasika, moje podpora, nebo klasika, nevím, jestli to jiný kurzy mají, vůbec nevím, nedělala jsem se jako průzkum, ale já to tak mám, jo, že kdykoliv něco potřebuje člověk poradit, tak mi může napsat, já strašně ráda reaguju hnedka, jak to jde, samozřejmě někdy to nejde třeba hned, ale mám takový ten pozitivní ohlas, že jsou holky překvapený, že reaguju strašně rychle a já jako to mám tak ráda jako i já, když někde něco řeším, jsem jako klientkou já, tak já to mám ráda, proto to mám i nastavený. Čtvrtý bonus, prémiové druhé části rozhovoru s tradery, což je vlastně na tom Hero, takže tam jsou třeba tipy i na knížky, na brokery, na osobní přístupy, na myšlenky,
co lidem pomohlo a tak. A pátý bonus je, že po dokončení kurzu dostane člověk certifikát, ale musí složit zkoušku. Takže je to takový s maličkou hvězdičkou, ale zároveň ta zkouška probíhá online po Zoomu a je zdarma a je to zároveň takový mentoring. Takže vlastně zdarma mentoring s tím, že ještě člověk dostane certifikát a myslím si, že to je super. Takže ten kurz jako takový je skvělý, jako za mě úplně nejlepší, jak jsem ho mohla postavit. To Hero je tam ta tréninková část, která je super a ten space jako takovej, ten je přesně pro ty lidi, co chtějí každý den, co si to chtějí zkusit, jako fakt mají problém s tou konzistencí a rutinou a dalšíma věcmi, které jsou tady vypsané a které jsem říkala už posledně. Takže jenom takhle pro upřesnění, jak to vlastně mám, takže samozřejmě dělám i mentoring, když někdo požádá o mentoring, tak dělám taky mentoring, ale tam mám samozřejmě místa omezená a to i z toho důvodu, že já preferuju kvalitu nad kvantitou a zároveň i já sama mám jako ráda prostor, samozřejmě jak třeba pro web, pro tvorbu webu, pro samozřejmě trading jako takovej, i když ten je pro mě z mýho pohledu netolik náročný, protože obchoduju H1, takže tam mám jakoby přes den spoustu prostoru, ale zároveň i pro tu kreativu a i odpočinek, co si budem povídat. Říkala jsem to v nějakých videích, jsem lvice a občas jsem líná, takže nemám ráda, když se dostávám pod jako úplně extrémní tlak a sbírám dost energie na ty mentoringy jako takový pro lidi, co je potřebujou a tak to jakoby mám. Zároveň jednorázový konzultace, to znamená, že člověk se dostane do úzkých, jakoby třeba v nějaký jedné věci, neví, jak si nastavit třeba obchodní plán, anebo má nějaký takový jako horší období a potřebuje si o tom pokecat, jako s někým, jako vyloženě fakt jenom, hele, tyjo, prostě blbý období, dělala jsem tyhle obchody a jsem z toho úplně zdrbla, tak zase přesně, jako v tu chvíli můžeme si dát konzultaci, probrat to a vyjádřit takovou tu podporu, protože lidi nemají kolem sebe jako často někoho, s kým, kdo by to chápal, kdo by to pochopil, někdo jako vidí, že něco klikáme v počítači a vůbec nechápe tu naši frustraci nebo deprese, které můžou vznikat a vznikají. Takže jo, i pro tyhle ty případy dělám jako jednorázové konzultace a pak dělám ještě FX tréninky, což je taky jako další věc, kterou dělám po večerech, že vlastně s 2 lidma individuálně na Zoom callu dělám trénink zakreslování. A to zase funguje tím způsobem, že mám 2 lidi, kteří se mi přihlásí na Zoomu, Zoom je na to skvělý, protože tam může člověk malovat, má různé barvy a ty lidi střídám a říkám, tak teďka máme tady euro USD, zakreslit trendlinky. Všechny trendlinky, jak ten graf vidíš, odleva až doprava. Jo, a ten člověk zakresluje. A třeba neví, jak zrychlit nebo jak zpomalit, jestli to má správně, jestli někde nefiltruje knoty, jo, že vlastně jako, že by mu tam jako propouštěli ty trendlinky knoty a ty jako důležitý pravidla toho kurzu jako takovýho, tak hnedka ho opravuju. A nebo, když neví, tak ho doplňuje ten druhý člověk. A zároveň to je skvělý v tom pohledu samozřejmě i díky ceně, protože ta cena je pro 2 lidi jakože přijatelnější než pro jednoho, ale zároveň lidi v různých fázích mají různé otázky a kolikrát i já si říkám, wow, to je škoda, že tady někdo jako by třeba není, že by to slyšel a píšu si to a takhle na tom tréninku jako takovým se mi to strašně moc osvědčilo a samozřejmě tam trénujeme i SR úrovně, zakreslování jakoby patternů svícových a takhle a je to fakt skvělý, to jako úplně zbožňuju a z toho potom posám i záznam, aby se na to člověk mohl podívat zpětně, ale to je přesně na tu technickou analýzu, jo, třeba ty konzultace a mentoring, tak ten je takový už jako komplexnější, jako pojďme postavit obchodní plán tvůj, co teďka v tuhletu chápeš, jaký máš riziko, pojď dělat jakoby záznamy obchodu a pojďme si říct, jestli ty obchody byly OK. A takhle konzistentně kontrolujeme, revidujeme, optimalizujeme a makáme na tom. Takže takhle asi všechno o mým projektu. Doufám, že jsem odpověděla na všechno. Mám tady nějaké poznámky, ale vypadá to, že mám všechno, co jsem chtěla říct. Takže takhle, ale kdyby vás cokoliv napadlo, tak klidně napište, ale důležitý říci jsou ještě vlastně poslední 2 dny. V pátek v noci se uzavírají dveře do Spaceu a pak je možný se přidat až vlastně v novém období. Jo, zároveň třeba ten FX kurz je otevřený neustále, takže tam se můžete přidat kdykoliv, když na to přijde třeba výplata, nebo i čas, nebo chuť, cokoliv, je to čistě na vás, ale chtěla jsem tady říct ty informace komplexně, aby to tak tady nějak bylo. Odpověděla jsem na vaše otázky. Tak jo, kdyby cokoliv, tak pište, děkuju moc a obchodujte dobře, hlavně obchodujte, co vidíte, ne co si myslíte, což je takový největší úskalí a budu ráda, když mi dáte like, když to třeba i nasdílíte někomu, komu si myslíte, že by to mohlo pomoct a takhle dneska všechno. Mějte se krásně.